Zdravím všechny, já jsem Tomas.cz a vítám vás u dnešního krátkého tutoriálu. A dneska vám chci ukázat, jak si do PlayStation 4 dát češtinu nebo třeba slovenštinu. Takže jdeme na to. Omlouvám se za kvalitu, já to tady natáčím přes mobil. Vidíte, že už mám češtinu a najdeme to tady. Vy to máte v angličtině většinou, jo? Tady to ještě neumíte, tak to máte v češtině, teda v angličtině. Tak dáte, tady nahoru pojedete, najdete si settings nebo nastavení. Tak, tady dáte. Launcher. A tady si najdete jazykový systém a tady si najdete také češtinu. A nebo někde slovenštinu. Teď jenom ji najdu. Jenom ji najít. Tak, tady Slovensko tady vůbec není, takže slovensky to mít nemůžete, ale můžete to mít různým jazykem, vidíte, že já tam mám češtinu, můžete to mít třeba německé, to vyzkoušme německy, teď jo, a teď dám zase stupní jazyk, ale si to můžete přehrát takhle. Tak, a máte to v češtině, všechno máte v češtině, vidíte, tady je to, co je nového. Spustit, tady máte spustit, jo. Už ho máte spustit. A teď tady je demo, začít a tak. Takže tohle byl mám menší tutoriál, to je zmenšil tutoriál, všechno, jak se nastavit do PlayStation 4 češtinu. Já se s vámi loučím a pokud byste chtěli třeba další tutoriály na něco třeba, tak mi určitě běžte do komentů a já se budu těšit na vás u dalšího videa, takže čau.